Tak další, co máme, jsou alkoholový fixy. Je v tom barva na alkoholové bázi, má to 13 barevných odstínů, jenom. A má to buď 4 mm hroč, 4 osmičkový, anebo 15 mm. A je to v těchto krásných barvách. Tady třeba máme vyprodanou zlatou, protože ta zlatá je superová. Třeba ta akrylová zlatá není tak dobrá, jako ta klasická zlatá. To je tady napravo, tady to je akrylová zlatá a hned vedle je krásná alkoholová zlatá. Dost často lidi řeší, jestli si mají vzít akryl nebo alkohol, OK. Vemte si akryl, nemám problém, ale zlatou si radši vemte tu alkoholovou. Jestli vás napadá otázka, jestli akryl nebo alkohol, tak a jaký je mezi tím rozdíl, tak ten alkohol je víc takový jednodušší, je hustší, je levnější, ale zároveň není tak flexibilní jako ten akryl. Když se podíváte prostě v akrylu 50 odstínů, fakt ta flexibilita je tady mnohem větší, jsou náplně malý, velký, a v tom alkoholu je jenom 13 odstínů, ale co se týče zlaté a měděné, tak to prostě akryl nikdy nevytáhne takovýhle krásný barvy. Alkohol je trochu pomalejší, je hustější, takže na nějaký rychlý psaní rozhodně bych si radši bral akryl, protože on rychleji proteče a ten alkohol je taky pomalejší, ale zas je permanentnější. Akryl má matný finish, alkohol má lesklej finish a to je prostě, to je tak. Ještě jsou tyhle ty fixy, říkáme tomu burner, a má to krásný, tady bude, jo, 2 cm hrot a je to v inkoustu. Červená, modrá, černá, to je černá je největší hit a plus samozřejmě stříbrná, zlatá a měděná a je vlastně v podstatě to samé, co tady, ale je to prostě jiná linie, je to jako akční burner, prostě jedem. Jako samozřejmě platí, jsou k tomu pak náhradní hroty, základní, vysoce propustný, téčkový a pak jsou ještě takovéhle zubatice, je toho fakt jako dost. No a náplně samozřejmě takhle ve skle balený. Jo, 125 ml krásný alkoholový barvy, má to krásný prostě lesklej finish. A tyhle ty náplně se dají používat i samotný, jo. Alkoholový fixy 13 odstínů, 4 mm, 4,8, 15 mm. Zase výměnný hroty, je to klasická pumpovací fixa. Dá se, je to prostě jednoduchá fixa na popisování, někdo potřebuje, aby to bylo víc permanentní. Zároveň dá se s tím taky kreslit, ale když se hodně píše, ten alkohol je celkem hustý, takže to nejede tak rychle, jak by bylo potřeba. Takže alkoholový fixy na jednoduchý popisování, na to, aby to vydrželo, mají lesklej finish oproti tomu akrylu. Akryl je matnej, alkohol lesklej. Občas se řeší, že co si má člověk vybrat, tak je to na každým. Vždycky říkám, hele, vyberte si, co potřebujete, vyzkoušejte si z toho, vezměte si jednu makovou, vezměte si tady jednu ořechovou a vyzkoušejte a uvidíte, protože ta umělecká aplikace nebo to umění je hodně o svobodě a můžete si dělat fakt, jako co chcete. Jo? Když vám to zafunguje, super, když vám to nezafunguje, víte, že prostě se to... Tahle kombinace nejde tahle, jo. Co nemusí vyhovovat jednomu, může vyhovovat druhýmu. Takže to je tak, prosím. Další, co tady máme, je tohle. To je prostě, tomu neříkám úplně fixa, dá se tomu říkat i aplikátor, protože tímhle se aplikuje barva jinak než fixem. Klasický fix je prostě pumpovací a tady je vlastně ten ventil je přímo tady, takže když se člověk dotkne povrchu, tak se ten ventil otevře, pouští se barva a mačká se. To je to podobné, jak jsou krémy na boty. A je to podobné, jako je krém na boty, že vlastně se dotknete povrchu. Počkej, tady mám krásný ten. Člověk se dotkne povrchu. Otevře se ventil a mačká se podle potřeby, kolik je potřeba. Tady zrovna je vidět. Tady je vidět, jak to tady krasopiska, jedna z umělkyň, která se věnuje jako krasopsaní a kaligrafii, tak jak to tady udělala, že vlastně když bylo potřeba, to zmáčkla, aby to pěkně teklo. A je to fakt pěkně šťavnatý a je to úplně jiný než klasická fixa a je to velice oblíbený nástroj. A proto máme prázdné varianty. 6 mm, to je, počkej,
Proto máme i prázdné varianty. 10 mm, tady je 18, tady je 10, ale se spodkem otvíracím, 25, a pak se dá sehnat i s kuličkou na nějaký hrubší povrchy. Je potřeba mít v povědomí, že tenhle ten pěnový hrot se snadno opotřebuje na nějakých hrubých površích, je dobrý si s tím psat po hladkých površích. Samozřejmě, jako vždycky, máme k dispozici prázdný ty hroty, máme náhradní hroty k dispozici, samozřejmě balený po dvou, že jo? No a tady jsou pak naplněný, ve 13 odstínech je v tom pěkně alkohol a fakt jako rozhodně v rámci nějakých uměleckých aplikací je ten dripstick velice zajímavý. Rozhodně bych ho nezatracoval a to já ho ani nezatracuju. Takže to je dripstick, Molotov dripstick, place to be. Tady máme Speedflow a Coversol, masterpiece. Masterpiece se to jmenuje, protože je to fakt masterpiece. Má to prostě 60 mm tlustý hrot, je to zás klasická prostě pumpovačka. To je v tom jiném videu, že jo? Kde jsou vysvětleny ty fixy. Je to pumpovací fixa o velikosti 60 mm. Zase dá se koupit prázdná, naplní tady akrylem nebo alkoholem. A je to taková jako akční fixa na popisování a je ve dvou verzích. Buď je signální černá, anebo chemical black speed flow, to znamená speed flow je chemická, taková doměděna černá, je trochu rychlejší než Coversol černá. Vždycky průhledný vršek je Speedflow, černý vršek je Coversol. Zás 4 až 8, 15 mm malá, 15 mm velká. Obě dvě verze, Masterpiece velký a samozřejmě v náplni 200 čtvrt litrů černé Speedflow, čtvrt litrů černé Coversol. Samozřejmě v tom nerozbitným, nenápadným obalu. A čtvrt litru Coversol. Je to jednoduchá fixa na psaní, vydrží to. Hodně si to berou na psaní, protože má to krásný lesklý finish, pěkně to teče, je to zas něco jiného. Jo.